Takže já dneska budu mluvit o serverové části tohoto demo projektu. Rád bych nejdřív řekl, co vlastně, jaký problém vlastně tahle ten projekt řeší. Takže mám nějakou velkou oblast, kterou potřebuji zmapovat a mám spoustu, k dispozici spoustu mapérů, který mi s tím chtějí pomoci. No a související otázka je, teda jak mám uspořádat práci pro to, aby si ty mapéři nepřepisovali data pod rukama, protože to je ten problém. Tak samozřejmě řešení už existují. Nejznámější je Hotpasking Manager, jeho historie sahá až do roku 2011. V roce 2013 nějaký Hotpasking Manager VZ2, který je používaný dodnes. V 2017 se Hot rozhodl, že udělá novou verzi, VZ3. V roce 2019 vznikl projekt Mapping North Korea, což je který vlastně řeší úplně stejný problém, akorát jenom pro Severní Koreu. 2019 chvíli potom se rozhodlo, nebo první příspěvek do Hotpasking Manageru 4. A tady bych rád zmínil, že jde pouze o změnu vzhledu, to znamená toho uživatelského rozhraní. V srpnu 2019 jsem udělal první commit do dumb serveru, kdy jsem se rozhodl teda, že tenhle projekt vytvořím. No a na začátku roku 2020 vznikl projekt Simple Task Manager. Všechny tyhle projekty nějakým způsobem řeší ten problém, který jsem řekl před chvílí, ale každý svým vlastním způsobem. Nebudu je porovnávat, ale jenom, aby byl přehled o tom, že alternativy jako existují. Tak, tohle architektura Divide and Map Now do daného projektu. Na první pohled to může vypadat jako složitě, na ten druhý pohled to asi vypadá pořád složitě, ale na ten třetí už je to docela jednoduchý, ale co jako pointa je, že já dneska budu mluvit jenom o dvou částech, o té databázové části a o té serverové části, která je vlastně jenom bránou do té databáze, ke které se můžou klienti připojit pomocí JSON rozhraní. Takže jenom tahle část, a zbytek dneska vůbec řešit nemůžu. Tak, jak jsem říkal, tady mám nějakou oblast, kterou bych rád sdílel a mezi mapery, který mi chtějí pomoct s tou oblastí, zmapování té oblasti, to znamená, že potřebuji nějakým způsobem ukládat informace o té oblasti, sdílet je s těma maperama a samozřejmě tu oblast rozdělit na menší části. Tím bych se dostal k architektuře databáze, tak, jak je implementovaná v daném projektu. Tak, jsou tady k architektuře databáze. Takže máme dvě tabulky. Jedna je current areas, druhá je current squares. Informace o oblasti, které jsou logovány do té databáze, tak je identifikátor oblasti, nějaký výchozí change set comment pro ukládání dat do OpenStreetMap. Pak nějaká priorita, popis té oblasti v JSON formátu, kdy vždycky nějaký kód jazyka a potom textový popis. Podobně pro instrukce je vždycky nějaký nadpis toho, co se mapuje nebo co je jako pointa a ideálně odkaz na nějakou wiki. Potom GeoJSON formát feature collections, což je vlastně hranice té oblasti, kterou chci zmapovat. No a potom datum, kdy byla ta area, ta oblast vytvořena v té databázi. No a další struktura v té databázi ukládá ty menší části, když tu oblast rozdělím na menší části, tak potřebuji identifikovat v té dané oblasti jednu danou menší část a potřebuji samozřejmě znát její geometrii, její hranice. Takže ta architektura té databáze vypadá tímhle způsobem.
No, dostávam se teďka k tomu mapovacímu workflow. Co bych potřeboval od té aplikace, aby uměla, tak je zamykat ty jednotlivé malé částečky, rozdělené ty squares, tak, aby bylo naprosto jasný, že na téhle části, na tomhle malinkatém území teďka mapuje nějaký mapper. Ideálně zaznamenávat ty změny stavu kvůli statistikám a ideální by bylo i zaznamenávat nějaké změny, třeba přidání překladu, description nebo úpravu priority u těch jednotlivých array. No, tím se dostáváme k druhé části architektury databáze a to jsou current commit, kde commit je příspěvek, který nějakým způsobem je identifikovaný svým identifikátorem, identifikuje ten square a tu oblast v té databázi, má nějaký čas vzniku, který se doplňuje automaticky, má nějakého autora, který taky je uložený v nějaké poslední čtvrté tabulce, kde jsou jenom vlastně jeho jméno toho autora a nějaké informace o něm případně. Potom je tu asi nejdůležitější část v tom komitu, totiž typ toho komitu, co se tam děje. A to je daný konvencí. Tady může být cokoliv, ale konvence je, že jsou tady tyhle čtyři základní, to znamená, že daný čtverec, protože komit se týká nějakého square, nějaké oblasti, tak je typu to map, nebo to review, nebo hotový, anebo zamčený. No a pak je tady nějaká zpráva, kterou případně mapper může zanechat do té historie, která se vytváří pomocí těch komitů. Tak, teď bych chtěl říct vlastně, jakým způsobem je implementovaný ten workflow map review done mapování. Takže typický use case je, že chci mapovat nějaký čtverec, jedno je zde náhodný nebo nejnovější nebo nejbližší, a pak chci provést jeho revizi, zkontrolovat ho, což můžu zase nejnovější a nebo nějaký čtverec neskušeného mapera. Takhle vypadá SQL dotaz, který vyřeší kompletně celý tenhle problém. To znamená, že řekne, já v tuhle chvíli chci mapovat čtverec, který je nejnovější. Nebo já chci v tuhle chvíli revidovat nějaký čtverec, který je náhodný a připravený k revizi. Ta první část vybere pro každou oblast, kterou specifikuju pomocí jeho identifikátoru, commit, pro každý ten square poslední commit. To je prostě tahle část. Z těch posledních commitů pro každý čtverec jedné oblasti, který si vyberu, já si vyspecifikuju nebo vytáhnu jenom ty commity, které jsou připravené k revizi. To znamená, který mají ten type to review a seřadím je podle commit ID se stupně. To znamená, že mám seznam v tomhle, mám seznam vlastně všech commitů, který jsou připravený pro review a seřazený od nejnovějšího po nejstarší. No a když vezmu první z nich, tak je to ten, který hledám a můžu ho rovnou uložit do té tabulky current commits, kde commit a date tady není, protože ty se doplňují automaticky. Square ID je přesně ten, který jsem získal tady tím dotazem, to znamená ten nejnovější. Jednička je stejný, AID, to znamená identifikátor oblasti je stejná, protože to dělám pro jednu oblast. Autorem jsem ten aktuální uživatel. Označím, nebo ten commit je typu locked, to znamená, že říkám tomu té databázi, že aktuální stav, to znamená nejnovější commit pro daný
square dané oblasti je load a tady nějaký defaultní zpráva. Tak tohleto pořád zatím nesouvisí vůbec nějak s Postgresem, ale pokud bych chtěl vybrat čtverec, který je nejbližší mýmu poslednímu mapovanému čtverci, tak už se dostávám k tomu, že nějaký Postgres už tady jak používám. Tak, tady musím zdůraznit, že last je stejný jako v minulým dotazu, akorát je tam přes inner join připojený border, ta hranice toho square, a stejně tak mine. Mine jsou pro danou oblast moje komity a je do nich je vybraný ten poslední z nich a je k tomu připojená zase ten border z toho current square, z tabulky. No a zase si vyberu squares, které jsou připraveny pro review a pomocí funkce postgres funkce setDistance, která mi vrátí vzdálenost toho boardu z mých posledních, mého posledního, vůči všem, který jsou poslední a jsou tu review, tak já si vyberu ten první, to znamená ten, který je nejbližší. Pak jsem měl ještě jednu věc, totiž toho neskušeného metra. Tam to review nahradím podobně, taky nám potřebuji připojit nějakou další tabulku, tentokrát uživatele, kde v info sloupci pro uživatele je opět zakódovaný přes JSON nějaké informace o tom uživateli, z nich jedna z nich může být nějaká hodnota newbie, která, ve které je uložený, dokdy má být daný uživatel považován za začátečníka. No a pokud takového uživatele najdu, tak vyberu z nich nějakého náhodného a zase vezmu jenom jednoho z nich. To znamená, že když chci provést revizi nějakého uživatele, který se označil za začátečníka, tak tohle jde udělat zase jedním SQL dotazem. V případě, že chci ukončit revizi toho čtverce nebo ukončit mapování, tak to není nic složitýho. Přidám tam jednoduše další commit. A ten commit bude, jednak nejdřív zkontroluji, že se jedná o ten správný čtverec správné oblasti a že je zamčený a že to přidávám já. A pak ho jenom přidám do té databáze. Tak. Tady, co jsem řekl, tak zatím máme dvě... Zatím jsem řekl jenom, jak použít PostGIS, když budu chtít hledat nejbližší čtverec. Co je ale zajímavé, je, jak použít PostGIS, když mám nějaký square, který chci rozdělit, anebo když mám tu oblast velkou a chci ji rozdělit na ty čtverečky. Druhou a taky zajímavou věcí je, že když mám víc těch squares, těch poloblastí, tak já je můžu zamknout a spojit do jedné a na to se dá taky použít velmi výhodně PostGISový funkce. Mrknu se nejdřív na to rozdělování těch oblastí. Tady je seznam funkcí postgisových, který já potřebuji proto, abych tu oblast mohl rozsekat na menší částečky. Ta funkce, která zajišťuje to rozsekání, je napsaná v PostgreSQL, je označená setDivide a tohle je její podle mě důležitá část. SSDev je nějaký defaultní výchozí tvar, na kterých chci tu oblast rozsekat, takže třeba na obdélníčky. Min, max, counter, x a dx a případně y jsou velikost toho čtverce, tohohle tvaru. Tohle je minimální vzdálenost pro té oblasti minimální hodnota a tímhle způsobem já si vlastně udělám přes celou oblast obdélníčky nějakou takovou jako mříž. No a potom přes intersection
Vytvořím geometrii, která dělá, která vlastně vytvoří nějaký průnik toho obdélníčku s tou oblastí. Samozřejmě v případě, že se překrývají a v případě, že je to polygon, multipolygon nebo tak. Použití potom je následujícím způsobem. Jednoduše do current squares přidám tu danou oblast, kterou jsem vytvořil pomocí toho sort divide. Tak, pak tu mám ještě tohle a to už nestihnu. A, takže jenom řeknu, že použiju sort union, když chci nějakým způsobem ty squares mergeovat a zase tu nějaký vyberu si čtverce, který chci meržovat, to znamená, který mám zamknutý, jsou moje a jsou v dané oblasti a nějakým způsobem jejich hranice z nich vytvořím pomocí set union jednu velkou a ten přidám potom do squares, tady je vidět ta hranice, no a to je všechno. Tak. Shrnutí, architektura projektu je distribuovaná, díky tomu jsem mohl mluvit jenom o databázi a vlastně té serverové části, to znamená SQL dotazech. Struktura databáze je jednoduchá, jsou tam 4 tabulky, current areas, current squares, current commits a vlastně seznam uživatelů. No a jádro jsou Postgres SQL dotazy, přes které se dá vyřešit vlastně všechno, co je potřeba u takovéhle funkcionality takového projektu. Tak, trošku som v četách, promiň. Ďakujem veľmi pekne, Jirko, za tvoju prezentáciu. Pre mňa bola veľmi technická, nie som programátor, a preto som aj vďačný za otázky, ktoré prišli do četu. Ja sám som si niektoré zapísal, preto ich budem spájať. Keď si začal svoju prezentáciu, tak si spomenul Hot Tasking Manager, a to, čo si ty prezentoval, mi príde ako konkurencia k tomu riešeniu, ktoré je na spomínanom Tasking Manageri. Prečo vlastne vznikol tvoj projekt? Tak vzniklo to ako, řekneme, alternativa k Tasking projektu. Když som mapoval v rámci Missing Maps, tak jsme vždycky jsme měli problém s výkonem Hot Tasking Manageru a vždycky jsme s ním měli nějaký problémy. Já jsem se snažil tohle nějak jako vykomunikovat s těma lidma z Hotu, protože Hot Tasking Manager je free open software pod MIT licencí nebo tak. To znamená, je na GitHubu, takže se dá nějakým způsobem přidat issues a tak. A dělal jsem to právě před tím, než vznikl nebo ten první komit do Tasking Manageru 4. No a moje pointa, na kterou jsem se snažil hod upozornit, byla, že pokud nezmění serverovou část, tak nikdy nezískají výkon, na který jsme jako nadávali na těch mapatonech a tak. No, ale jak už jsem zmínil na začátku, Tasking Manager 4 je pouze předělaný frontend, na základě nějakých sběru informací a tak. No a to byla asi taková jako poslední kapka k tomu, když jsem si řekl, že přece něco takového se dá udělat daleko jednodušejc a začal jsem s Down projektem jako proof of concept řešení, že to jde. Takže je to... Aké jsou teda ty silné stránky tvojho projektu voči Hotu, pýta sa Peťo Piesecký. Tak, ja si myslím, že důležitý je, že jednak tam může kdokoliv vytvářet oblasti, jo, protože je to proof of concept a není nad tím kontrola, tak se to může to dělat jako kdokoliv. Ale jako ten hlavní je ten výkon. Podle mě daný projekt je daleko výkonnější než Hot Tasking Manager. Bohužel nedokážu tohle žádným způsobem jako porovnat, protože benchmarking pro Hot Tasking Manager jako není nikde dostupný. Nikde jsem
Nikde jsem na to nenarazil. Samozřejmě, že jsem se o to snažil, ale jediný, co oni dělali v rámci nějakého porovnávání, je třeba stahování statických webových stránek z hod Task Manageru, což je technický detail, ale není to porovnatelný s výkonem při mapovacím workflow. Pýta sa Peťo súčasne svojou otázkou, že v akom teda stave vývoja je ten tvoj projekt. Je to stále nedokončené, kedy očakávaš hotové veci? Tak, to je asi nejlepší udělat tady to demo, jestli budu mít třeba 2 minutky. Já si tadyhle pustím manažera a 2 klienty. Rovnou udělám to, že nějakou novou oblast jakože vytvořím. Bude to na chviličku, tak se asi nebojte. Tak co budem chtít? Já zkusím třeba zmapovat Madagaskar, jo? Nebo vytvořit si nějakou úlohu pro mapování Madagaskaru. To nebyla taková snadná. Máme 4 minuty, takže nech se páči. Jo, to snad půjde. Já to uložím na takhle. Tak, tady uděláme takovou jako srandu, protože proč ne? Nemusím používat jenom obdélníčky na vytváření nových oblasti. Tak a teďka jo, rád bych odpověděl ještě na tu jednu otázku ohledně toho začátečníku. Jak když se teďka podívám, tak tadyhle je nová oblast, testing diskola, popis tu není žádný, protože jsem na žádný nedal, ale co je jako toho pointa, toho začátečníka je, že já můžu sám o sobě říct, že jsem začátečník. A když to udělám, tak řeknu, nebo tak nastavím přesně tu hodnotu, kterou jsem zmiňoval v těch SQL dotazech a jsem začátečníkem do 14 dní. A teďka, když někdo řekne, že chce reviewovat newbie squared, tak já budu zařazen mezi těma začátečníkama, který můžu. No a tohle je jeden z klientů, tohle je jednoduchý klient, pro právě začátečníky. Takový trošku složitější klient je tenhle, který vypadá jako stejně, ale má jinou adresu. A tady, když se podívám na tu oblast, kterou jsem právě vytvořil, tak tady vidím mapu toho Madagaskaru, kterou jsem si řekl. A můžu si samozřejmě zamknout nějaký čtvereček, nějakou oblast, můžu ji zamknout a spustit si JOSM ID. V případě JOSMu můžu použít plugin, kde tohle to budu mít jako automaticky. A abych ukázal třeba ještě nějaký srandy, zkusím si takhle zamknout 4 čtverce, projezt na nich merge. A ten čtverec zase zamknout a třeba ho rozdělit, split, aby bylo jasný, že a třeba označit jako, že je hotový. Tak. No. Tahle mapa má i zoom, to je takový pokročilejší trošku, nebo jako pointa té distribuované architektury daným projektu je, že pokud je člověk začáteční, tak může použít tohle. Pokud je člověk pokročilej, tak může použít tohle a tak. A ještě jsem chtěl říct, je tu nějaká otázka ještě?